Zdravíčko, v minulém díle jsem si stavěl farmu na blejze a taky jsem začal zkušebně kopat. Tady je teda díra 9x9 až na bedrock, nic zvláštního. A stálo mě to asi 10 milionů RF. 10 těch kostek baterkových jsem sem musel přinosit. Tolik tedy zjištění, co se týče RFK, takže podle toho musím pak dimenzovat. Když to zaokrouhlím, že ono to je 9x9, tak když to zaokrouhlím, že je jako 10x10, tak na 10x10 díru od úrovně mořské hladiny po bedrock je třeba 10 milionů RF. Takže se pak z toho dá spočítat snad přiměřeně, o kolik víc je třeba na větší díru například. Takže si hodíme zase netopíra, blazer radši ne, kdyby začalo pršet. No a dnes mám hlavní plán je, logika je taková, že si chci nejdřív, nebo chci si hlavně postavit věci, které budu potřebovat k tomu, abych mohl, jak se říká, za kamerou, mimo kameru, třeba těžit věci a tak dále, když by, ať nemusím čekat do dalšího dílu zase s výrobou něčeho, co pak, jo, co mě zdržuje. Takže teď hlavním takovým mezníkem potřeboval bych natěžit diamanty. Tudíž je na čase pořídit si Fortune. A to tak, že si vyrobím, teď si nejsem jistý, jestli mám všechno, ale snad jo, že si vyrobím, myslím, že to je Advanced Enchanting Table, nebo Enchanting Table plus něco takového. Takže, když se podíváme na Enchant, tak je to tady tenhle Advanced Enchantment Table. Vyrábí se, že se vezme normální Enchantment Table plus tady tyhle ty věci, to není takový problém. Enchantment Table, jasně, dva diamanty, knížka, to bych si myslím mohl mít. Případně ještě, když už jsme u toho, tak tu existuje tohle, Table Upgrade, což je, když si všimnete, rozdíl je jenom v tom, že tam nedáte tam ten klasický Enchantment Table a tím pádem ten upgrade jde použít, když už máte postavený klasický Enchantment Table, tak tím upgradem ho můžete upgradenout na ten Advanced. Z hlediska surovin je to vlastně to samé. Buď to vyrobíte celé i s tím Enchantment Tablem a rovnou vyrobíte celý ten Advanced, nebo si vyrobíte Enchantment zvlášť a pak vyrobíte ten upgrade, což je vlastně to samé. Takže co tu je hlavně? Já musím začít, ne, to je nějaký ještě lepší, já musím začít normálním enchantmentem. Diamanty, knížka, obsidian. Diamanty, obsidian, knížka, no, to by mohl být problém. V obyčejnou knihu, jak se zdá, nemám, jestli dobře vidím, takže si vezmu paper a košky a zkusíme vyrobit zatím obyčejný enchantment. Takže máme enchantment table. OK. A teď chci udělat ten advance. To znamená zlato, zase obsidian. A of Ender. To by snad všechno mohlo jít. Tady mám zlato, nebo kde mám zlato? Kde mám výsledky? Teď jsem nějak zmaten. Tady je vlna. Jo, to bude zlato, jasně. Takže zlato, obsidian ještě mám. Věci na knížku mi taky zůstaly, to je dobře, protože budu potřebovat ten. Ale asi budu potřebovat peříčko. A mám peříčko, cool. A inksek, nebo něco černého, taky mám. Takže by mi to umožnilo. Ne, takže ještě mi, jo ten, jasně, ještě potřebuji enderperlu. A Blaze Rod, tak a co teď enchant, jo, už je tady, takže Advanced Enchantment Table, klik, spotřebovala tuto Enchantment Table, co jsem tady měl, jo, vlastně ještě potřeba spoustu knih, jasně, to se chová stejně, potřebuje to knížky, dobře, kde bych si to dal, že bych si to dal hned tady, ne, dám si to tady do toho rohu, hádám,
Když tu budou knihy okolo, tak table musí být nejblíže zde, jestli dobře uvažuju. Jo, jo. Takže tady máme advance. Když do něho vlezu a dám si do něj například, půjde Pexel enchantovat? Půjde, pěkně, tak Pexel jde enchantovat, dobrý. Tak mi to tu nabídne všechny, dokonce co přidávají i mody, Flim Flam, Enchant a Soulbound. A mám level 0, Reaper kost 0 a minimální enchant level 10, takže teď můžu si tu přidat enchantu, akorát, že jo, mi to řekne, že potřebuji level 7 a tak dále. Takže princip je ten, že tady ta enchantovací table prostě si umožňuje zvolit rovnou, jaký enchant chcete. Nepotřebujete žádné štěstí na to, nezáleží to na náhodě, ale prostě stačí mít dostatek těch XPček, levelů a pak si můžete naenchantovat libovolnost okamžitě, takže zase čít jako prase. Takže já teď ale budu chtít si vyrobit knihovny. Čímž vás nebudu zdržovat, vyrobím si je mimo kameru. Tak, takže mám knížky. Mimochodem varování pro uživatele mého peku, peklim peku, protože mi to opakovaně spadlo několikrát. Když jsem nechal vyrobit knížky, tak v pohodě, ale když jsem nechal vyrobit celé bookshelfy, celé ty, tak jako vyrobil jsem jich 15, v pohodě, všecko zafungovalo, tady jsem je vyskládal, ale taková ta situace, jak nejde otevřít žádnou bednu, nic nereaguje na pravý klik, prostě můžete chodit po světě, všechno, ale neotevřete žádnou bednu, nevlezete do craftingu, nevlezete do enchantu, prostě celý svět, a když dám teda uložit, ukončit, tak Minecraft zůstane zatuhnutý, vlastně neuloží to, když to znova spustím, tak zpátky ty knihovny jsou pryč, všechny, které jsem umístil, a znova. Takže nějaká, myslím si, že je nějaká chyba při vyrábění bookshelfu v tom advanced craftingu. Takže bacha, nebo easy craftingu. Ale tedy zpět k enchantingu. Už je tu vidět max enchantment level 46, což je díky těm knihám, je jich tu 18, aby to bylo jako symetrické. 46 stačí. No a teďka ovšem potřebuju levely. Takže dojde na tu věc, že tady budu chtít z tohohle dostat levely XPčka. Což teda bude to, že bych to rovnou tady zařídil, no zkusíme. Existuje na to nějaká pipa, tohle je z Extra Utilities, takže když zkusíme zavináč extra, stačí tak nějak. To jsou extra tyk, aha, nejdřív se mi tam tady extra utilities. A já budu potřebovat takovou nějakou jakože pípu, kohoutek. No není tady. Že by se to jmenovalo třeba XP něco. XP shower, aha, to bude z open bloku, tak splecem se, takže iron ingoty, obsidiány, v pohodě, obsidiány nějaké u sebe ještě mám, ten je otravnej, no tak pojď, čím tě setnu, asi tímhle, pojď dál, a už mám dokonce XPčka, takže, co to chci, železo, jo, železo a obsidiány, a jmenovalo se to XP shower. Bez prcha. Vyrobí mi to, tak pojďme. A tu když dám do snad sem, nedám, protože jo, dám. Akorát to budu muset, jak to zastavím? Stůj. Aha. Tak to je zajímavé, to by mělo jít nějak pouštět, ne? Teď mám levelu 9, já si to vytáhnu ven, abych se mi tu s tím lépe pracovalo. A to je nějaké divné. On hned vypouští. A on by měl jít něčím... Jo, redstonem, že jo? Ale... Tady to zavřem, takže si vezmu... Co? Vypínač si udělám. Lever. Nemám nějaký náhodou skladem?
Tak a zkusíme, když tu dám redstone a teď tam dám ten shower. Jo, výborně. Takže 17 levelů zatím, tak jedem. 18, 19, jak to tady vypadá? 70 000 furt, jo, to není taková hruza, to jde. 22, 23, takže chci 30 levelů, abych si mohl dát na ten fortune asi na... Co, že bych si vyrobil? Vyrobím si asi diamantový krumpáč teda, aby dlouho vydržel a dám si na něj fortune a budu ho zatím nosit sebou, protože... Takže 30, kolik tam zbylo? 60 000, pohoda. Takže jo, takže přece jenom krump mám, takže si vyrobím prostě diamantového krumpela. A já budu potřebovat dva. Jeden siltač a jeden fortune. Abych měl pro jistotu zatím takhle, jo, tak jo, vyrobím si dva. Nevyrobím, nemám dřevko, jaj. Takže dva. A už mi dochází diamanty, ale na to mám právě diamantové krumpáče, abych si je natěžil. Takže vlezu sem, vrazím sem diamond krumpáč. Player level 30, max enchantment 46, enchanting calls 0. Takže já chci udělat z toho fortune 3. Takže vezmu fortune 3, fortune 3, bude to stát 20. Tady to je enchant a tohle je repair, dá se tu i opravovat. Takže vlastně ten diamantový krumpáč si můžu opravovat do nekonečna. To je další cheat, že mimo stojí to jenom XPčka vlastně a opraví se. Takže fortune 3, enchant, mám tam fortune 3. Ještě by to chtělo unbreaking, ten můžu jenom zatím jedničku, takže ještě potřebuju na unbreaking levely, aby se mi to tak nerozbíjelo. Tak pojďme, však mám levelu dost, tak se jdu nažrat. Patnáct, 16. Ale to už vlastně stejně jedno, to vás nebudu s tím zdržovat, prostě princip je jasný. Takhle si teď můžu enchantovat ledacos, brnění a všechno, co enchantovat lze. Dám si dalších 30. A půjdeme dále tedy. Tak, mám 30. Takže dám si na ten ještě, dám si tam teda ještě ten unbreaking, ať to deal vydrží, stojí to 18, enchant, klik a už tu mám unbreaking 3, fortune 3. Efficiency to ještě, to není ani tak podstatné, takže to mi zatím stačí, takže mám takovýhle pickaxe, když už tu jsem, co by stal silk touch teda. Silk touch stojí 12, což mám přesně. Takže si dáme na něj silk touch, kdyby bylo třeba z nějakého důvodu. Ještě jsem si to mohl přejmenovat asi, že ono se to dá, nedá se to přejmenovávat, nedá. Ještě je tu tlačítko vanilla a mod. Aha jo, teď mi to přeplo do vanilla, teď je to klasický vanilla enchanting table. Ale dívám se, že se tváří jedna osmičkově, ne? Že bych tady měl dávat, ale nechce mi to vzít stejně. Takže nejsem si jistý, co to je. Jasně, mod a vanilla. A nebo to je z nějakého modu enchanty právě. To asi ne. Of, cože? Jo takhle, ono to má. To je error, jo, takže to vypadá jako klasický enchant, no akorát to má design teda z 1.8, ale tohle je 1.7, takže to tu je nějaký error, ale tváří se to jako jedno okýnko nakonec, takže standardně dobrý. OK, takže tak, takže to bychom měli enchantování do budoucna, tím mám vyřešeno, že budu potom, až skončíme díl, tak se vrhnu, jo, ti tam šílí dole, blazové, takže pak se vrhnu na těžení diamantů, když mám fortune. Tak a další projekt, který bychom si mohli udělat, je, že chci získat enderperly, nějaký zdroj. Mohl bych se probojovat do endu, to by chvíli trvalo a tak dále, takže já si radši udělám mob trapku. A
udělám si mobtrapku, ve které můžou teda být i endermeni a nafarmím si prostě enderperly. Mobtrapku si udělám někde vysoko, daleko, abych byl od každé pevniny daleko a tím pádem jo, nevznikaly mobové někde v okolí, ale všichni v té trapce a takové ty klasické věci. Takže, jelikož budu stát ve vzduchu, tak si ukážeme hezkou fintu s Angel Blockem. Existuje věc, která se jmenuje Angel Block. A nevím. A easy, peřička, obsidian, zlato. Dokonce mám možná všechno o sebe, zlato, peřička i obsidian, takže zkusíme to tady zase v téhle věci vyrobit. Jo. Angel Block mám. A Angel Block je věc, která se dá postavit do vzduchu. Takže obchází to tu potřebu a když ji rozbijete kdekoliv ve vzduchu, tak ono to okamžitě skočí zpátky do toho hotbaru vlastně. Nemůže to spadnout, čili když někde v obrovské výšce potřebuji stavět, tak normálně si tam musím prostavět sloupec, že jo, něčeho, abych se mohl od toho sloupce odrazit a pokračovat ve stavbě. Takhle si tam vyletím do vzduchu, hodím se netopíra, vyletím si vysoko do vzduchu, tam položím ten blok Angel do vzduchu a když ho rozbiju, tak on mi nemůže spadnout, protože vlastně okamžitě sám přejde do inventáře vlastně. Takže tím bych mohl stavětí. Angel blok mám, já si teď uklidím věci, přichystám si nějaké matroše a půjdeme stavět mobtrapku. Tak, myslím, že jsem vybaven. Uvidíme, co mi bude chybět. A můžu stavět teda. Hodím se zase na báťušku. Co, proč nebat? Nechce se mu. Jo. A zaletím asi někde zase nad vodu. Dal bych to někam asi do míst, kde jsem. Ne, dám to tamhle. A tady někde hodně vysoko nad vodou bych si udělal mobtrapku. Takže tohle bude plošina, kde se budou rodit. Jo, já jsem blbě, já jsem chtěl být 240, co? Takže jdeme nahoru. A tohle bude možná dopadová plošina tím pádem. Se mi zdálo, že jsem nějak nízko. Takže znova klik a tentokrát tak. Tak, takže mám plošinu 10x10 a na ní se budou rodit příšery. A pomocí dopravníkových pásů je budu někam stěhovat. Otázka je, jestli se můžou na pásek spawnovat, ale já doufám, že jo, to by bylo fiasko. Ale uvidíme, já jsem takhle ještě teda nikdy trapku nedělal tímto stylem. Jo, logika je vidět, že tyhle ty pásy je dovezou, všude bude kolem stěny, takže tyto pásy je dovezou tam dopředu a tam dopředu je to sveze do té jedné díry. Tak, takže zadeklováno jest, vypadá to, že uvnitř je docela tma, tady by to ještě chtělo, aha, více zatmít kolem toho vypadávacího otvoru. Jo, došli mi, aha, došel mi cobblestone, dobrý. Takže takhle, vypadá to tam docela, že je tam tma a teď když se vzdálím na nějakých 24 kostek, nevím, tak snad budou se tam rodíti. Jsem dostatečně daleko. Takže tam budu muset použít staré dobré ventilátory asi. Jak se zdá. Potvory. Potvorám se nechce. Tmu tam mají, jsem daleko od všeho, takže nikde jinde by tu se rodit neměli. Takže si myslím, že to nefachčí. Dobře, takže to ověřím tím, že tam někde vysekám některé ty pásy a uvidíme, jestli to bude lepší. Takhle.
co teď? Vzdálím se na oněch 280x, tak co teď, vzniknou tam nějací, mají dost, jo, už tam je zombík, jo, takže jo, takže pásy jsou nespawnovací, no už ho to veze, samozřejmě už padá dokonce, ale pásy teda ne. OK, a jak se dělají ty ventilátory? Jo, hodně železa a nějaký slab. Tak to bych, jak nevím, jak se na tom s železem, ale jo, dobře, tak to ještě si skočím zařídit. Takže pásy jsou zatím zbytečné, ty bych mohl použít teda v Blaze Farmě, místo ventilátorů. Spawner funguje i nad pásama, ty by mu vadit neměli, takže tam by to šlo. Takhle, podíváme se na to světelně, jasně, to je ještě tady. A jak to vypadá teď, jo? To vypadá OK, jak se zdá. Fouká to sem fouká, takže pojďme na 280x. Tady někde. A měli by, jo, paráda, tak a teď co, větráky dostanou vás správně a co pavouk, no, propadne. Je to relativně pomalé, ale zase nějak extra nespěchám. Jedou, zdá se, že jedou a daleko nedojeli, tak ještě doprostřed větrák asi. A páčku zase. Což už by mělo stačit na díru, ne? Snad. Takže nová verze, přidal jsem tam další ventilátor, který opět fouká až sem ven, čímž jsem si zabral dvě kostky, asi tam nebudou moc se spawnovat. 290 to by šlo, takže ukažte se někdo. Jo. Tak, a jak to teď bude vypadat s foukáním? No, to vypadá lépe, ale pavouci to furt ucpávají, co? Takže bych jim ještě zvětšil. Ten jde dokonce proti ventilátoru a daří se mu to. No, to vypadá bledě. Spadne nakonec asi, ale bude mu to trvat. Jo, jede a zůstane na hraně. Tak to je funny. Ono je to nedofoukne do té díry, takže to má, teď tam spadne, no. Dobrý, takže já zkusím nějaké dopadiště ještě tady dodělat a uvidíme. Tak, no a jelikož padají někam sem, tak řekněme, že bych tady postavil bednu, tu adiustablovou, a vložil do ní upgrade, kolektor upgrade. Vyrábí se takhle, když ji tam dám, aha, že to vyžaduje energy upgrade, Ježíš Maria. Tak ještě musím vyrobit energy upgrade, takže mám energy upgrade, vložím ho tam, a vložím tam kolektor upgrade. Tak, a teď by to měla být sosací bedna. S takovouto kapacitou, no to se dá když tak pak zvětšit, ale teď mě zajímá, z jaké vzdálenosti bude sosat. To můžu zkusit takhle. Jo. Tohle to sosne. A tohle to nesosne. Tohle to nesosne. Když to hodím blíž. Ještě blíž. Jo, tohle sosne. No, myslím, že se tam dají ty upgrady dávat další a další, ty sosací, kolektorové, jo, 8 upgradeů maximálně, které pak zvětšují dosah. Akorát, že na ně jsou třeba enderperly, což je to, kvůli čemu vlastně jsem vyrobil tu trapku. Takže nejdřív si budu muset nachytat nějaké enderperly. Jo, a ještě si tu teda udělám místečko na IFK postávání.
té správné vzdálenosti. Tak 3x3 plošinka je OK. No, ale tak tady je teda nehezky. Tady je přepavoukováno, proč pavouci lezou nahoru. Jo, teď jsou tam nějací zombíci, ti asi popadají. A jestli dohlednu, nedohlednu, co? No. No žádná sláva. Je to slabší, no. Pavouci to ucpávají. Což by asi šlo zvětšením díry, co? Pořešit. Jo, běž tam, hezky. Takže bych ještě zvětšil tu džuznu, ze které padají. Takže jdeme zpátky, podívám se, jestli to pomohlo něčemu. Jestli třeba budou padat snadněji, jo, zdá se, že to celkem je teď snad lepší, no. Takže zajdu se podívat, jestli se daří bedně to vysávat, když tak jí, aha, pavouk přežil, jo, takhle, jasně, tady bude třeba dát torčky, tady mi to ubírá, že jo, efektivitu, au, a ještě jeden, au, tak, teď už by tam spawnovat neměli se. Jasně, hezky. Pak tu přes noc postojím a uvidím, jestli z toho získám nějaké enderperly. Střelný prach asi jo, ale uvidíme. Tak, bylo to takové dneska asi pomalé zase opět. No, co se dá dělat? Mějte se.